Dobrý den, milí čtenáři. Připravili jsme si pro vás již 50. vydání týdeníku Jalovec. Dočtete se o vážné dopravní autonehodě, která se stala v Lužné. Přinášíme zprávu o ničení radaru v Rožnově. Můžete si přečíst, že centrum Vsetína obsadí autobusy a také náměstí ve Valmezu dostalo zelenou. Také přinášíme spoustu fotografií ze světa sportu a kultury a nezapomněli jsme ani na děti, gurmány a luštitelé. Hezké dny s týdeníkem Jalovec vám přeje Aneta Blahová. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vychází každé úterý.